Stromovka. Je to jedno z nejkrásnějších míst hlavního města Prahy, kde se mimo jiné konají různé akce nejen pro dospělé, ale také pro děti. A právě takové akce se zúčastnil i náš časopis Baby Book. Hlavní organizátorkou je lektorka Edita Berková, která s pomocí sponzorů a našeho časopisu vždy vytvoří krásný odpolední program. Součástí tohoto programu je závod z kočárky, což prezentuje sport zvaný strollering. Laicky můžeme tento sport nazvat mateřská v pohybu. Co se týče zmíněného závodu, je úkolem dostat se rychlou chůzdí do cíle. Na tomto sportu můžeme vidět, jak si mohou maminky při procházce s kočárkem zasportovat a zlepšit si tak fyzickou kondici. Pokud byste si však chtěli závod ulehčit během, budete závod opakovat. Další zábavu si pro děti připravují klauni, kteří vyrobí z balónku roztomilá zvířátka a vyklouzí na dětských tvářích masky a obličeje. Kromě klaunů je zde také náš stánek, u kterého si můžete zakoupit náš časopis a spoustu hraček pro vaše nejmenší. Pořadatelka Edita vždy každé dětské odpoledne oživí návštěvou speciálního hosta a v tomto případě se jedná o profesionálního maskéra, který se specializuje na vytváření nepravých zranění. O zábavu se nadále starají zmiňovaní klauni, kteří s dětmi tancují, zpívají a hrají různé soutěže. Odpoledne plné her, soutěží a hudby si vždy můžete užít s námi ve Stromovce, kde se nacházíme pravidelně každý rok. Pokud byste rádi chtěli vědět více, podívejte se na stránky našeho časopisu www.babybook.cz, kde můžete nahlédnout i do našich minulých, ale i právě vydávaných čísel. Neváhejte a přijďte se za námi podívat. Tak na viděnou.